Lesná čertova rokle. Příští zastávka Halasovo náměstí. Příští zastávka Fignerova. Příští zastávka Bíblova. Příští zastávka Lesnická.
odpadnie, że się robi, to co zobra, gdzieś tam taka cisterna. Właśnie rychła. Ja sobie nie mogę wyjść. Příští zastávka zemědělská. Příští zastávka Domanova. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Jugoslávská. Příští zastávka Dětská nemocnice. Jo.
Příští zastávka náměstí 28. října. Příští zastávka Moravské náměstí. Thank you.
Příští zastávka Česká. Příští zastávka Náměstí Svobody. Příští zastávka Zelný trh. Příští zastávka Hlavní nádraží, Main Train Station. Thank you.
Příští zastávka Vlhká. Příští zastávka Masná. Příští zastávka Životského. Thank you.
zastávka Životského. Příští zastávka Geislerova. Příští zastávka Buzkova. Příští zastávka Otakara Ševčíka.
Otakara Ševčíka. Příští zastávka, Dělnický dům. Příští zastávka, Julianov, konečná zastávka. Děkujeme, že využíváte naše služby. Julianov, konečná zastávka. Prosíme cestující, aby vystoupili.